Zpětná vazba mojí úžasné klientky. Krásný den, já vás všechny moc zdravím. Vítám vás tady v tomto mini videu recenze. Peti, já tě zdravím taky, moc tě tady vítám a děkuji ti za to, že jsi přijala moje pozvání a vůbec jako ten výstup z té komfortní zóny být tady teďkom se mnou. Ahoj. Ahoj, děkuji za pozvání a taky tě zdravím. Děkuji. Tak, možná, že teďkom sleduješ ty diváku, divačko, tohle video, protože už nějakou dobu přemýšlíš o spolupráci se mnou nebo celkově nad nějakou transformací vůbec v tom tvém životě. Nacházíš se v nějaký situaci, ať už to jsou nefunkční vztahy nebo nefunkční podnikání nebo vlastně cokoliv, co tě blokuje, limituje, brzdí a stagnuješ. A tohle je rozhovor, kdy nám Petra dle svého uvážení sdílí, jaká pro ní byla vlastně v tomto okamžiku nejvyšší forma spolupráce se mnou, co jí to přineslo, jaký to bylo a komu by to vůbec doporučila. Takže můžeme jít na to a ty se diváku, divačko, podívej, načerpej informace, energii, vidíš, jak to s tebou bude rezonovat a třeba se tě něco dotkne a řekneš si, tak jo, já to prostě chci taky, asi je to pro mě a půjdeš prostě do toho. Tak jo, Peti, jdeme na to, jsi ready, jsi připravená? Ano, jsem. Můžeme. Můžeme, yes, tak jo. Já se tě úplně na začátek zeptám, jinak jsem chtěla říct, že Petra má kolem sebe svištící děti, tak kdyby něco rušilo nebo byl nějaký hluk, tak ať víte, že tam prostě že tam jakoby je ta malá radost, tak to jsem jenom tak chtěla prostě nasdílet. Tak jo, na začátek, zajímá mě a určitě i diváky, Peti, jaký to pro tebe bylo, když jsi vlastně do spolupráce vstoupila, ale vůbec, co bylo důvodem, že jsi do toho teda šla? Tím hlavním důvodem bylo, že jsem si chtěla jako vyřešit svý vztahy s muži, abych si nenacházela pořád ty stejný typy, se kterými vlastně jsem pak ani nebyla šťastná a vždycky to nějakým způsobem skončilo. A vlastně zpětně jsem si uvědomila, že opravdu si nacházím skoro stejný muže. A říkala jsem si, sakra, tak je to asi mnou a potřebuju si to nějak zvědomit, vyřešit, vyléčit, protože chci si najít toho jako skvělýho muže a musím udělat něco se sebou, něco v sobě prostě. A chtěla jsem přijít na to, co je jako za problém. Super, super. Nádhera, mně se velice líbí, že jsi jako obrátila, že jsi vlastně vystoupila z té roli oběti a jako nejseš v tom stádiu, hele, ten chlap je prostě, jako ti chlapi, oni jsou někdy, jakože lidi jsou, teď nechci pojmenovat to sprostý slovo nebo tak dál, že jako i lidi jsou jako špatní nebo se chovají nějak nehezky, ale že vždycky, tak jak jsi to řekla, je na nás, že s náma je potřeba něco změnit a potom jako se změní i to okolí. Takže jsem moc ráda za to, že prostě, jo, že jsi šla do sebe a to je vlastně to nejvíc, co jako můžem prostě udělat, protože pak se to projektuje jako v té realitě. Je něco konkrétního, co tě přivolalo jakoby přímo ke mně, že třeba proč jsi nevybrala jakoby jinýho terapeuta, kouče nebo mentora nebo prostě nějakou jinou cestu? Je tam něco, co jakoby rezonovalo čistě se mnou? Jo, já si pamatuju na tu chvíli před několika měsíci, kdy ses mi nějak jako objevila na Instagramu a vlastně zaujaly mě tvoje jako videa a to, co v nich jako sdílíš. A jaká jsi. A hodně si mi vlastně i připomínala moji kamarádku z dětství, takže i nějaký jakoby sympatie jakoby tvýho vyjadřování a i těch témat, který si jako nám všem předkládala. A
A já jsem si tehdy řekla, tyjo, jednou bych jako chtěla prostě asi jít i do té spolupráce. Takže to byl takový můj, jako kdyby takový malej sen se s tebou setkat. A tehdy jsem si říkala, no, ale tak já na to teď, já nevím, kdy na to třeba i budu mít, jako finančně, nebo prostě časově, nebo prostě vůbec jako se rozhodnout a říkat, a jako stojí mi to za to, mám do toho jít prostě jako, prostě, ne, nebo to zvládnu jako sama, si něco číst na internetech a to mi bude stačit. Takže prostě jako jsi mi sympatická jako osoba a ty témata, který vlastně nám, nebo který jako řešíš, který má se zabýváš, tak se mnou rezonovaly a i tvůj přístup jako k těm věcem, pohled na věc, tak hodně se mi to líbilo a hodně mě to oslovilo. Wow, děkuju. To je krásný. Tak, já vždycky mám takový jako problém se nerozplývat, takže a vrátit se jako zpátky, já si toho moc vážím. Rozumím. A rozhodně souhlasím s tím, že ty vzájemné sympatie jsou mega důležitý, protože taky řeším s klientama nebo celkově s lidma, pokud spolupracujeme s nějakým, jako, ať už je to právě mentor, kdokoliv, s někým, komu třeba nedůvěřujeme, nebo jo, je tam nějaká něco, co nám tam úplně neladí, tak se neotevřeme vlastně na maximum, nezdílíme jako nejsme v té pravdě, jo? Nejsme autentičtí, bojíme se třeba jako něco říct, protože tam je strach z toho, že ten terapeut, mentor nás odmítne, nebo jo, i spoustu strachu třeba z toho, že nám to jako nepomůže, možná lidé mají i nějaké špatné zkušenosti už, takže tohle všechno může hrát jako roli v tom, proč, i když vlastně, jak jsi říkala, že jo, jestli na to budeš mít čas a tak dál, takže člověk by možná i chtěl, možná i právě někdo, kdo to sleduje, tak chce, ale má tam nějaký, jako buď až bude tohle, anebo no, ale já nevím, nějaká nejistota. Takže chci jenom jako říct a podložit, že to, co sdílela Petra, bylo moc hezký, takže vzájemný sympatie, vybrat si někoho fakt, kdo jako ladí, kdo řeší ty konkrétní témata, které já potřebuji jako vyřešit. A taky bych možná doporučila, jestli člověk, který vám nabízí jakoukoliv spolupráci, tak jestli on sám má vlastně výsledky a jestli žije jako to, co on vlastně říká. Mm-hmm. Takže co si o tom třeba myslíš ty? Jakoby vybrala by si z někoho, kdo něco jako prezentuje, ale třeba sám to nemá nějak jako uchopený, nebo co si ty o tom třeba myslíš? No rozhodně bych si nikoho takového nevybrala, je to prostě nedůvěryhodný a vlastně prostě jak jinak si to má člověk jako potvrdit, když ten, kdo něco jako o něčem mluví, ale nemá ty výsledky, tak jak mám vědět, že to třeba funguje, nebo tak jako je to rozhodně nedůvěryhodný a věřím, že spoustu lidí to takhle má, že potřebuje, když se chce někomu jako svěřit a jít za nějakým vedením, tak potřebuje vědět, že to vedení je jako důvěryhodný, spolehlivý a že ten člověk jako má ty výsledky a ví jako i o čem mluví a právě bylo i skvělý, že jako chci navázat, že já jsem byla taky takový ten člověk, který hodně si jako četl hodně jako článků, prostě osobní rozvoj, jako pracovat na sobě a tak, i když tak jako ne úplně, že bych nad tím strávila hodiny, ale vždycky jako denně zajímala jsem se o to, prostě o ten svůj život, ale je to úplně něco jiného, než si to číst někde sama a občas to možná probrat s nějakou kamarádkou, která v uvozovkách taky má sama co dělat se svým životem. A je rozdíl jít k někomu, kdo jako ví, kdo zná jako i nějaký jako techniky, nebo prostě ví jak si vyléčit sebe samu. A že je tam podstatný to vedení, jakože je dobrý se tam s někým pokecat a tak, ale myslím si, že to vedení a s někým, kdo tomu rozumí, je hodně jako důležitý a já v tom, za mě
Za mě v tom vidím prostě ty výsledky, že prostě změnilo se něco v mém životě určitě k lepšímu a jsem za to ráda. Že jsem nezůstala té pozici jako a tak já si to vyřeším sama prostě. Nepůjdu prostě k nikomu, nepotřebuju nikoho, nemám na to peníze, nebudu prostě zbytečně utrácet v úzovkách. Ale tohle jako fakt byla dobrá investice do sebe samý. Vůbec toho nelituju. A fakt jako teoreticky, ať už se člověk najde kohokoliv, tak já jsem pochopila smysl v tom, že je prostě fajn jít k někomu, že od toho tady asi jako i jsme ty lidi, prostě aby jsme si vzájemně něco předávali. A prostě to je náš jakoby smysl a myslím si, že se obohatějí i obě ty strany, takže rozhodně super. Děkuju. Já jako vždycky přemýšlím, jestli to v nás, co říká, hele, já nepotřebuju tu pomoc, jo, zvládnu to sama, co v nás to vlastně jako říká, jo, že každý to má samozřejmě jinak. Já jsem teď jenom jako nazdílím, že jsem se setkala teď vlastně taky s klientem, který tady tohle jako už jako jo, říkal, hele, já už jako, já to chci zvládnout sám, protože jinak budu jako sračka, jo, úplná bačkora, když vlastně k tomu jako někoho budu mít. A já jsem tak jako seděla a říkám mu, no, prosím tě, a ty, já ti připadám jako sračka, jako bačkora, protože já vlastně od té doby jsem nějak jako začala s osobním rozvojem. Já nejsem právě ten typ, který by se jako hrabal v těch věcech jako sám a dlouhodobě. Já už umím vlastně si to vyřešit hodně i sama, ale i přesto vím, že někdy jsme tak zaciklení, protože to není jenom myšlení, ale je to spojené jako s těma emocema a my, když jsme vlastně v tom jako procesu, tak pro nás je opravdu někdy těžký jako z toho vystoupit a stačí fakt jedna jediná otázka, pár slov, jo, nějaký jiný přenos vlastně, co my jsme spolu dělali, jo, toho emočního vlastně nastavení a úplně se můžou jako dít zázraky, takže děkuju, že jsi tady tohle řekla, protože tohle má fakt jako spoustu lidí, obzvlášť i jako ženy, ne, nepotřebuju nikoho, zvládnu to sama, jo, ať už v těch vztazích, nebo i v tom podnikání, jo, v podnikání pak člověk nevydělává a pořád jako chce si přijít na to sám, co se jako děje, jo, a tak dál, namísto toho, že už dávno třeba mohl jako žít ve finanční hojnosti a v těch vztazích to tež, jo. Vlastně ne, ten chlap mě má ještě jako něco předat, jo, tady já to zvládnu, bum, je s ním rok, dva, tři, pět let a jako úplně jako mrháním života. Takže už bych se tady rozohnila a zase jako rosto, protože fakt jako to vidím jako denodenně, jo, a já sama taky jsem byla v určitých věcech jako nějakou dobu a nemusela jsem vůbec být, kdybych si tehdy právě třeba o tu pomoc někoho od nějakého odborníka řekla, protože, jak říkáš, kamarádka na kávě, ano, je to super, ale je důležitý, aby jsme na ty druhé lidi neprojektovali ty naše vlastní jako problémy a zkušenosti. Jo, to znamená zase, hele, mám vztah na prd, jo, prostě tady chlap mě dělá tohle a tohle a kámoška má zkušenost jako s nevěrou, to znamená, a nemá ji vyřešenou a hned třeba začne jako, no, tak on tě určitě podvádí a tady ty jako nějaký věci a už je to tam prostě nějak nastavený, jo? Když to ten coach, například právě coach, vůbec jako by neměl zasahovat tady do těchhle, jako, jo, coach jenom vede a nalézá právě to, co ten člověk tam jako má tou jako úplně jinou formou. Tak, další, děkuju Peti moc, za že jsi to tady otevřela. Ty už jsi načala vlastně témata vztahů, ale mě ještě jenom, jestli chceš třeba nějak sdílet nějaký konkrétnější témata nebo něco, jaký to pro tebe teda bylo a třeba v čem konkrétně ti to pomohlo, nebo jaký konkrétní témata, já si to třeba pamatuju velice dobře, ale jestli je něco, co ty chceš třeba nějak jako sdílet, říct, co jsou ty věci, kterými jsme třeba spolu nějak více řešili. Mě hodně, hodně mi pomohlo asi všechno, celá ta spolupráce, ale konkrétně
Rozhodně jsem vděčná i za materiály, které jsi mi jako sdílela, díky kterým jako na sobě můžu jako nejenom pracovat, ale jak o sebe můžu pečovat, což třeba ono, když si to člověk jako přečte na internetu a teď tomu jako třeba nevěří, nebo prostě si řekne, jo, tak jasně, budu se mít ráda a budu o sebe pečovat, dobrý. Ale pak prostě, pak od toho třeba odejde, pokud to nemá zažitý a naučený. A právě tím, že to bylo předané od tebe, i ty, která vlastně sama to žiješ, tak to bylo, tak je to úplně, má to, pro mě to mělo úplně jinou hodnotu, než když si to někde, nějaký anonymní článek si někde jako vyhledám na internetu. Ale to jsem začala odzadu. Ono, co třeba hodně, co pro mě bylo hodně taky důležitý vnitřně, nějaký, já nevím, jestli to řekla správně, ale něco jako něco kravál. Jako to tím, což je pěkný kravál, mála si hraje. Vaří. Už to bude dobrý, no, je to takovýho. Pro mě bylo a už se mi budí druhá. Budu muset jít nahoru. Aha, úplně v pohodě. Hele, Peti, já myslím, možná ve zkratce, komu bys tady tuhle spolupráci doporučila? Jakým lidem? Nebo kdo tě napadá, že by tohle mohl využít? A můžeme. Určitě každému, kdo řeší ať už vztahy, nebo sebe samýho, potřebuje si vyléčit nějaký traumata vnitřní, ať už z dětství, nebo z puberty, nebo za poslední rok. I klidně někoho, kdo prostě potřebuje si nějak ujasnit, co v životě chce, nebo naučit se, jak se mít ráda, jak o sebe pečovat, nebo i jak se přitáhnout nějakého mužského pořádného a prostě zjistit a zvědomovat si, koho vlastně v tom životě chci a jak se chci já sama cítit a tak. A to jsem se tady prostě všechno jako by naučila díky tobě a jsem za to vděčná a moc, moc jako doporučuju to každému, kdo prostě se nějak vnitřně trápí a chce se svým životem už konečně něco udělat a rozhodně to stojí za to. Já se asi rozplačila chvilku. Peti, já ti moc děkuju, utíkej, ať se můžeš postarat o děti. Mějte se vy tady všichni nádherně, ještě jednou děkuju. A pokud přemýšlíte nad spoluprací nebo chcete něco v tom životě změnit, tak nebuďte na to sami a dovolte si to, protože to stojí za to. Mějte se krásně a děkuji. Ahoj. Taky zdravím všechny.